Měsíc utekl. Radžniše zpátky v siderických kompasech. Tak. Já jsem se tady trošičku zmoralizoval, než jsem začal natáčet. Říkám, co můžu, co nemůžu říkat. Už je to tu zpátky. Ne. Člověk teď váží skutečně jakoby každé slovo, aby nevyvolával zbytečnou paniku, že? Tak to je jediné, co jsem tady řešil. A konec konců, jako vždycky, podívám se do karet a karty ukáží, co bude, co nás bude čekat. No. Tak jo. Měsíc prosinec je před náma. A já tady mám karty Andělů Hvězdného Avalonu. Ne, že by mi trošičku srdce nebušilo, abych pravdu řekl. Uf. A také je zajímavé, že když tady sedím s váma, tak mi jako dopláče. A ne, že by mi bylo dopláče předtím, abyste mi rozuměli, jo? Ale energie toho prosince, jako kdyby čistila srdeční čakru, jako kdyby se uvolňovaly smutky, jako kdyby byl trošičku ten podzim šoupnutý do zemi, ty dušičky šoupnuté do zemi. Asi to nebudou ty nejveselější Vánoce. Už hovořím o Vánocích, ale mluvím o celém prosinci. Agachas Dafeciel. Agachas Dafeciel. Co bys mohl změnit jedinou myšlenkou? Medituj na hojnost. Vizualizuj si vše, co chceš. Žádej upřímně. Odpoutal jsi se od mnohého. Duševní cesty, emocionální cesty, fyzické cesty. Napojil ses na vyšší moudrost. Takhle to zní, že to bylo. Ale ono to bude v tom prosinci. A já tam v tom hvězdném Avalonu cítím u mnohých jako lidí návrat, jako návrat do hvězdného Avalonu. Jako kdyby jsme se dívali tou kartou do jiné dimenze, jako kdybychom se do ní tak jakoby propadali. A to odpoutání se může být i ta tranzice některých lidí. Já neříkám, že se to bude týkat přímo vás, ale bude se to dotýkat vašeho okolí přirozeně. A znovu mi to tam táhne, jako mluvu o tom. Jako mluv o tom, že se lidé jakoby vrací domů, nebo že se budou vracet do míst svého srdce, nebo do míst svého původu, nebo že se budou vracet do náruče matky zemi, nebo že půjdou za vílama, nebo hovoř o tom, že není od věci jako protáhnout vnímání existence. Hodně mě tam chodí tmavě zelená léčivá barva. Hodně mi tam chodí merlinovská energie rozpustit strachy. A strachy rozpustím ten moment, kdy se podívám těm strachům do tváře a kdy se je nebudu bát pojmenovat. Tak, když jsme u těch strachů, tak já si tady vytáhnu karty truchlení. Máme tady v balíčku. Takže z čeho máte největší strach? Nebo z čeho budete mít? Tady ta karta vypadla. Modlitba za tebe. No, modlitba za tebe zní, jakože v ní není obsažen strach, ale já musím říct, že jsem to měl na jazyku předtím. Modlitba za tebe. Každý ten moment, kdy se budu modlit,
Tak musím mít zcela jasno, že se modlím s nějakým záměrem, který nemá za cíl popřít strach, který mám. Nemá za cíl udržet si něco. Protože si dokážu představit, že v době, kdy kolem umírá hodně lidí, dokážu si představit, že ze strachu si najednou někdo vzpomene, že modlitba by mohla pomoct. A bude to modlitba typu: Pane Bože, neber mi ho, já se budu o něj starat, já se budu... A místo toho, aby tam byla modlitba typu: pokud se chce uzdravit jeho duše, pokud se chce jeho duše vrátit, tak tady vytvářím prostor, aby mohla, a pokud chce jít do světla, tak ji vytvářím prostor, aby do světla odešla. V téhle modlitbě není strach. Není strach z té smrti. Jo, takže tam je cítit v tom měsíci prosince jako snahu tahat zpátky ty lidi, kteří třeba chtějí jít pryč do svého hvězdného Avalonu. Jo. Takže je tady prostě přítomný strach ze smrti. Je. A skrývá se hlavně, nebo je viditelný a bude pro vás viditelný moment, kdy se půjdete modlit. A budete se chtít pomodlit za toho druhého. Nevím, chodíme si tady ty karty uložit zpátky do krabičky, jakože jsme se podívali. To je zajímavý. Někdy u těch karet truchlení. Protože já si neuchovávám krabičky od karet, jako od těch svých, ano, to je pravda, ale já si ty karty normálně zagumičkovávám a jenom karty truchlení mám takhle jakože v té krabičce. A to jsou snad jediné karty, které v té krabičce mám, a že těch karet mám. Asi mají mít tu čest. Tak. Jak nahoře, tak dole mi chodí. Jak nahoře, tak dole. Potrestaná pícha, nebylo to tu už. Nebyla tu potrestaná pícha minule. Já si to teď nevybavu, abych pravdu řekl. Já těch karet navykládám. Potrestaná pícha. Princip nahoře obklíčení, princip dole úkryt. Pro následování, potrestaná pícha. No, možná to bylo v kartopádu, v černým. To je zkrátka karta, která odpovídá lockdownu, která odpovídá tomu uzavření, být doma, pocitu, že mě někdo pronásleduje. No, kde by ne, když si tadyhle sundám roušku. Jo, je to ten způsob, ale ve výsledku potrestaná pícha zase poukazuje na to, jak těžké je pro ego jako být v té pozici toho trestaného. A ten moment, kdy začnu zvedat prst a poukazovat na někoho jiného, no tak už se jako vzdaluju moudrosti té karty. Já vlastně jako kdybych si měl připustit, že to, co se děje obecně jako v té společnosti, že je to vlastně forma trestu za chyby, které jsme udělali. Já, který jsem udělal, vy, ty, kdokoliv jiný. A nemusí to být nějaké viditelné chyby. Je to jako ten způsob trestu, kdy, když se nikdo nepřizná, tak za to budou moc všichni. A tenhle ten trest, jako kdyby byl plánovaný z hůry. Jo, že vlastně oni nás chtějí jakoby z hůry obklíčit. A my se ukrýváme, my nechceme převzít jako odpovědnost a připadáme si pronásledovaný. Tím božím trestem, když to takhle pojmenuju. Nevím, proč mi to tak chodí. No, nikdy bych si nemyslel, že tyhle ty slova budu říkat, ale jako je to potrestání té pýchy. A u každého je to trošku něco jiného a v kolektivu je to něco jiného. Takže bych řekl, že to, co se děje, v mnoha různých ohledech řeší duchovní pýchu a pýchu lidskou.
A je to ozdravné. Je to ozdravné. Potrestaná pícha. Jako, tak si to přiznejme, kdo by chtěl zůstat jako v pocitu, že udělal něco špatně. Každý se bude chtít vyvlíct z toho pocitu. Nikdo nebude chtít převzít odpovědnost za to, co se děje. A teď jako kdyby tahle ta karta říkala, podívej se. A můžeš si myslet, že to, co se děje, je chyba politiků. Můžeš si myslet, že to, co se děje, je prostě příroda. Můžeš si myslet cokoliv. Ale zkus se vrátit do centra, a teď ne do srdce, ale do centra svého bytí. Zkus se tam vrátit. Nemusíš vědět, kde to centrum je. Prostě jdi dovnitř sebe, jdi nejhlouběji, co dokážeš. Propadni se do nejhlubšího svého středu. A buď v něm. A posaď se tam, třeba na takovou léčivou židli. Zelenou, jako kdyby tam byl takový zelený nefritový trůn. Který tě uchytí, abys v tom středu zůstal. Buď v něm. Buď v něm po celou dobu příštího měsíce. Už teď si do něj sednul a už se z něj nezvedneš. Jsi tam a nemůžeš vyjít ven ze svého středu. To byla jako velmi silná energie. Která mám pocit vás teď zakotvila ve vašem nitru a jste tam, i když možná teď si máte pocit, že proti své vůli, že jste tam být nechtěli. Jsem ani netušil, že to přijde, ale chodí mi teď vytáhnout knížečku, ve které se o nefritu píše, jenom vám nevím přesně kde, tak mi dejte chvíli. Je to v mahjongových kartách, ale nevím, jaký má číslo ta karta. A mně přijde, že si k tomu nefritu máme něco přečíst, že nefritový trůn, koho by to napadlo? Nefrit. No jo, a přijde mi, že teď tam došlo jako k ukotvení, k tomu vědomí, že jste jakoby přikotvený k tomu nefritovému trůnu a ona vám to bude pomáhat. Protože vám to zamezí vlastně v tom vyhnout se té odpovědnosti osobní, osobně duchovní. Takže vám to zamezí v tom ukázat. A mělo to podobnou energii teď toho obklíčení, jestli jste si toho všimli, že jste neměli jako na výběr. Já taky ne teda, tak jsme v tom všichni spolu. Tak, nefritový trůn, nefrit, nefrit, nefrit. To bude určitě někde na začátku jako na schvál, vždycky to tak bývá, že jo? Nefrit, nefrit, nefrit. Kde pak ho máme? Možná, pokud máte něco doma z nefritu, jako vzít si to jako takovýho pomocníka, dát si to na oltář. Nefrit. V Číně je nefrit ceněn nad zlato. Když se vydobude ze země, je to jen neživý kus kamene. Svou hodnotu získá, a když se surový kámen díky práci a dovednosti lidí promění v cenný předmět obdivovaný i císaři. A nefrit navíc nerezaví, nebledne a nepodléhá zkáze, je to věčný poklad. Proto nefrit symbolizuje usilovnou práci směřující ke vznešenému cíli. Představuje trvalé hodnoty dlouhého přátelství, dlouhověkost a smysl pro spravedlnost. A teď mi chodí přečíst, co znamená nefrit v pozici střed, protože ten nefritový trůn byl vlastně ve středu.
Celkově říká, že nic se nestalo nadarmo a že pilná práce přinese trvalou odměnu. Ty, kdo si myslí, že už nedokážou zvládat životní problémy, protože jich je jich příliš, Nefrit nabádá, ať jste vytrvalí, nebo ať jsou vytrvalí, protože nakonec dojdou uznání. Těm, jejichž osobní vztahy procházejí těžkým obdobím, připomíná, že spojení, které se těžko navazovalo, se i těžko přerušuje. Lidé s finančními problémy jsou vedeni k ještě větší vytrvalosti, protože odměny nejsou v dohledu ještě, ale k tomu, kdo bude trpělivý a odhodlaný, se vyplatí mít chvíli strpení a počkat. V otázkách týkajících se zdraví je třeba snášet současnou situaci statečně, protože věci se časem zlepší. A teď tady ještě zajímavá věta. Nefrit může považovat za negativní pouze lenoch, protože ukazuje, že překážky vnitřní spokojenosti jsou způsobeny jen vlastní neochotou čelit realitě života a věnovat se práci. No, hustý, co? Tak jo, já myslím, že takhle to pro začátek stačí. A teď mi chodí, že u výkladu, které teď uvidíte, bude vždy důležitá ta středová karta. A nebo ta, kterou budu na střed dokládat. Tak jo. Užijte si svůj výklad a vnímejte ho jako posezení ve vašem nefritovém trůnu. Milí střelci, já vás srdečně zdravím, tady je Radžníš a vítám vás u vašeho čtení. Já tady mám artworka, který ho teď používám i k věštění, ale jinak ho tu mám pro uzemnění. No, což se špatně vysvětluje, ale kdybyste si pustili videa, tak byste to někde zaslechli, jak to tam vysvětluju. Tak... No, smrti tu máme dost. Respektive takhle, pohřebních rituálů tu máme dost. Jo, protože tady máme vlastně dva hroby vedle sebe. A pak tady máme vlastně jako mohylu, ale ona to představuje Mahabodhi chrám. Mahabodhi zahradě. Takže je to vlastně jakoby duchovní spojení. Na nefritovém trůnu a máme jakoby energii velkého jako sebeupozorňování. Přitom mnohem více jakoby pozornosti získám tím, že se uvnitřním a sklidním. Ale je tady hodně kompetitivní okolí. Jo, máme tady mága, který s tou hůlkou, jako já tady vlastně, dělá pohyby, upozorňuje na sebe. Máme tady spravedlnost, která bere v potaz všechno, co druzí říkají a dává řád a pravidla. A máme tady věž, do které jsme zavřeni a ze které nemůžeme utíct, je to vlastně symbol teď karantény, jo? Okna zadělaná. Můžu maximálně se skočit nebo odletět jako pták. Přináší mi to jenom deprese, úzkosti. A jsou tady nějaké věci
týkající se učení dětí, jo? Jsou tady dvě děti, které se učí od toho mága. První máme tady, druhé tady. A tady máme vlastně ještě jedno dítě de facto, ale mohou to být i nějaké pracovní novinky, jo, které přichází od spravedlnosti, co znamená ze státní správy spíš, jo, než jako z podnikatelské oblasti. Směřujeme k hrobu předků a u pícky se rozdělujeme a odcházíme každým svým směrem. Může to být symbolické zachycení rozpadu vztahu. Je tu čím dál méně lásky a rozcházíme se. Jak? Zprávou. Ani si to neřekneme do očí. Dalším vývoji. V myšlenkách se nemalou chvíli ocitnul v náruči své matky. Cítil její lásku, cítil její vůni, cítil vůni jejich prsů, voněly po květech honejm basí. Viděl, jak se nad ním sklání. Viděl, jak se při večeru převléká a češe si vlasy. Viděl, jak se dohaduje s otcem o jeho dalším vývoji, jak stojí za jeho křehkou duší. Nacházel u ní vždy pochopení. Usmál se. Vzpomínka na matku a může být vzpomínka, která mi dodává vnitřní klid do situací, které se dějí, když se spojím jakoby s energií své matky a když ji ucítím jako na svém srdci, tak to bude to, co si budu pamatovat, až tu nebude. Dva hroby, dva zemřelí mi tady ještě chodí. A prosinec, sníh, zima. Jako vstupní karta do výkladu. Musím říct, že to je pouze vaše karta pro tento měsíc, jo? Jinému znamení nepadla. Znamená i nedostatek financí, jako jak vydělat. Neustálá otázka, jak vydělat. Něco někoho učím, to je rada pro vás. Něco někoho učte. Učte hrát na housle, učte hrát na piano, byť je vaše znalost minimální. Pokud máte co předat, předejte to. A chodí mi, že pan Rohlíček se rozhodl skočit tady s tím letadílkem a spadnul za obzor do nějakého křoví. A teď neví kudy kam, je zmatený. Je tu nějaký odvážný skok do neznáma. Ale je tam určitá zmatenost a strachy s tím zpěté. Když si na to dovyložím kartu, bude chtít hodně trpělivosti, než se ta situace vyjasní. A také než druzí lidé najdou svoji cestu. Protože i s tím souvisí vyjasnění mé cesty. Jak se vyjasňuje cesta druhých lidí, vyjasňuje se i má vlastní. Nějaké dílčí vítězství, potřebuji v něčem zvítězit. Potřebuji mít v něčem pravdu. Potřebuji se v něčem obhájit. Tady obhajoba. V něčem jsem přece neselhal. Jako kdyby vás někdo z něčeho obviňoval. Že jste mohli udělat víc, nebo... Že jste se mohli snažit víc. Možná, že to je i váš vnitřní kritik, který to říká. Jo, dokážu si představit, že jste byli nuceni zavřít třeba podnik, nebo a teď si říkáte, že jste mohli ještě něco udělat, ale třeba ne. Pýcha, pád, předsudky, neviditelnost. To je to, co je spjatý tady s tím, jako jo, že říkám, že ten nefritový trůn, jako kdybyste tam chtěli být pořád vidět. Neviditelnost. Manželský trojúhelník a láska na první pohled. Není všechno zlato, co se třpití. Žena najde to, co zasela, a muž by měl chránit svá tajemství a přemýšlet strategicky. Přišel si o své kopí, zbraň, štít i čest. To je to, co mi tu chodí s tím obviňováním.
A pokud se tento vztah rozpadá kvůli tomu, že je tam někdo jiný, tak víme, že je to útěk, jako že utíkáte od něčeho, co je jako pod povrchem a co se vám bude jenom v dalších vztazích znovu a znovu opakovat. Když žena najde to, co zasela, tedy kdyby se žena odcházela ze vztahu, tak se jí pak něco bude vracet v tom novém. Muž tu přichází o své tajemství, co znamená něco je zveřejněné, něco jako je dané do placu. A proto musí přemýšlet strategicky. Na druhou stranu přišel o své kopí, zbraň, štít i čest, může opustit dům a možná to je jeho jediné řešení, jako odlítnout. Třeba kdyby měl to kopí, měl tu zbraň, měl tu čest, štít, všechno, možná by s tím spadnul spíš než někam odletěl. Chodí mi ta spravedlnost, ona je tady oblečená do toho taláru, je to i vidět, jo, jak je na ní navlíknutý ten oblek. Připomíná mi to jako spravedlnost teď jako v ochranných pomůckách téměř. A to je všechno, víc toho tady není. Musím říct střelci, že pro všechna znamení, jo, ty výklady jsou teď takovéhle, neobsahují moc vývojových linek. Je to signifikantní pro tu, pro ten poslední rok tohoto roku. Tak jo. A já se budu těšit příště. Pa, pa.